Krásný sváteční den všem, kteří se rozhodli věnovat čas zpravodajství televize Slovácko a magazínu města Uherské Hradiště. Právě teď běží další vlna výměny řidičských oprávnění. Jde o starší typy kartiček vydávaných těsně po roce 2000 i o řidičáky pro profesionální šoféry. Odbor dopravy v Uherském Hradišti je v posledních dnech doslova v obležení. V současné době totiž běží lhůty pro výměnu řidičských průkazů. V první řadě jde o oprávnění vydaná od roku 2001 až do dubna 2004. Tady mají řidiči na výměnu čas ještě do konce roku 2013. V porovnání s předchozími výměnami v letech 2007 až 2010 je progres té výměny ve velmi uspokojivém stavu. V Uherském Hradišti máme, nebo v současné době zbývá vyměnit zhruba 4000 řidičských průkazů, což představuje objem 55%. Pro nový řidičský průkaz je potřeba přinést standardizovanou fotografii, vyplnit žádost a vzít sebou starý řidičák a průkaz totožnosti. Výměna dokladu je bezplatná, pokud ale někdo potřebuje vyřídit žádost rychleji, než je předepsaných 20 dnů, musí počítat s poplatkem 500 korun. Mnohem akutnější jsou ale v současné chvíli výměny řidičských oprávnění profesionálních řidičů, kterým vyprší platnost už v září letošního roku. Aktuálně probíhá i ukončení platnosti profesních průkazů řidičů profesionálů. V letošním nebo právě v nastávajícím létě končí platnost více než 3000 profesních průkazů, které budeme muset v průběhu léta vyměnit. Tady ty výměny jsou daleko náročnější časově, protože většinou jsou spojeny i s výměnou karet, paměťových karet řidiče. Ta náročnost je zhruba trojnásobná, může podání žádosti trvat až 15 minut. Lhůta pro vydání nových oprávnění je stejná, tedy 20denní. Také postup výměny dokladů probíhá stejně jako u běžných řidičáků. Další vlastně požadavek k výměně profesního průkazu je doložení 5 školení v průběhu vlastně uplynulých 5 let. Na odboru dopravy funguje rezervační systém, ten je ale už v současné době docela zahlcen objednávkami. I tak má ale rezervace pořád smysl. V létě by proto měli chodit především profesionální řidiči a ti, co mění obyčejný průkaz, by si měli počkat až do října. Pak už zřejmě takové fronty nehrozí. Ač panují letní teploty, město Uherské Hradiště se ještě vrátilo do zimy. Hodnotilo totiž konečný účet zimní údržby, která byla v letošním roce extrémní. Teprve teď vystavilo město Uherské Hradiště konečný účet za zimní údržbu ulic a chodníků. Ať se to možná nezdá, z hlediska ošetření vozovek šlo o extrémně náročný rok. V některých položkách hovoří město dokonce o rekordech. Například co se takzvaných údržbových dní týče, které v letošní zimě dosáhly dokonce na dvojnásobek běžného průměru. Tato zima má opravdu mnoho nej, jak jsem řekl, jak co do délky zimní údržby, tak co do počtu zásahových dnů, počtu dnů, kdy sněžilo nebo pršelo, taktéž co do množství spotřebovaného materiálu, to je taktéž rekordní. No a potom ten poslední rekord, ten je ten finanční, kdy celkové náklady za zimní údržby byly téměř 4,5 milionu korun, což je taky velký rekord. V porovnání s loňským rokem je to o víc jak o 10% více. Rozpočet na plánovanou údržbu byl tak překročen o více jak 800 tisíc korun a spolu se zimními rekordy jdou ruku v ruce i rekordní náklady na opravu škod na komunikacích. Ty jsou totiž odhadovány na 3 miliony a to je řeč jen o větších opravách. Jsou to výtluky se frezující části vozovky, někde to řešíme dokonce nástřikem vozovky, jako například v Jarošově v ulici Trpínkách, dále tímto nástřikem asfaltu, včetně štěrkodrti, bude opravená ulice v Sadech za Kovárnou a v Míkovicích ulice Radovi. Aby mohly být opravy provedeny, muselo dojít ke změně rozpočtu. A u rekordu ještě zůstaneme. Po letošní zimě totiž eviduje radnice i rekordní nárůst žádostí občanů o odškodnění. Z jedné žádosti v loni se jejich počet zvýšil na 10. Právě údržbu chodníků hodnotí město jako nezvládnutou. Není ale prý v jeho silách podchytit v daných termínech všechny faktory, které na to mají vliv, například nedostatek prostoru pro průjezd techniky. Oblastní charita v Uherském Hradišti využívá nové možnosti potravinové pomoci. Ve vybraných prodejnách budou k dispozici sběrné kontejnery, do kterých mohou lidé přispívat trvanlivými potravinami podle vlastního uvážení.
Jak pomoci rodinám, které nemají dost peněz ani na nákup základních potravin? Tento problém se rozhodla oblastní charita v Uherském Hradišti řešit pomocí zahraničního vzoru, tedy projektu, který je známý především ze Spojených států amerických. Tady se osvědčily speciální boxy umístěné v prodejnách potravin, do nichž mohou lidé nakupovat jídlo podle vlastních finančních možností i podle uvážení. Filozofie toho projektu je v tom, že spousta lidí chce přispívat a třeba nejsou na tom tak nějakým způsobem finančně dobře a tady vlastně mají takovou jakoby možnost, že i když koupí potravinu v hodnotě ani třeba 5-10 korun a hodí do těch připravených košů v prodejně, tak vlastně tím pomůžou nějakým lidem, kteří se octli v nouzi. První takový speciální koš je v potravinách na sídlišti Východ, další pak funguje ve Starém městě ve Slavomírově ulici. Pokud se projekt osvědčí, chtěla by charita zapojit postupně víc a víc prodejen. Darované jídlo budou pracovníci charity rozdělovat na základě terénního šetření konkrétním rodinám, které to opravdu potřebují. Především by to měly být potraviny trvanlivé, protože samozřejmě ty koše se nebudou vyprazdňovat každý den, to znamená, mělo by to být, já nevím, třeba těstoviny, luštěniny, paštiky, samozřejmě můžou to být i nějaké sladkosti, dětské výživy a podobné věci. Pokud by byli zákazníci na vážkách, vhodné potraviny jsou v prodejnách označeny speciálním srdíčkovým symbolem. Uherské Hradiště už před několika týdny předběhla hodonínská charita, kde sběrné koše prozatím fungují ve třech prodejnách. Oslavy 1150. výročí příchodu svatých Cyrila a Metoděje v těchto dnech vrcholí na Velehradě. Do diskuze o významu a odkazu věrozvěstů se zapojilo také Slovácké muzeum v Uherském Hradišti, které pro tuto příležitost přichystalo tématickou výstavu. K tématice odkazu svatých Cyrila a Metoděje přispívají v letošním roce všechny významné kulturní i vědecké instituce. K 1150. výročí příchodu solunských bratří tak bylo uspořádáno bezpočet přednášek, koncertů, ale také tématických výstav. Jednu takovou nazvanou Cyrilometodějský Velehrad přichystalo také Slovácké muzeum v Uherském Hradišti, a to v prostorách nově otevřeného Baťova institutu ve Zlíně. Tato naše výstava, nazvaná Cyrilometodějský Velehrad, si klade za cíl opravdu poskytnout návštěvníkovi přehled nejenom o misi svatých Cyrila a Metoděje, o jejím významu, o dějinách Velké Moravy, ale věnujeme pozornost také hledání dávného Velehradu. Všem těm, kteří od druhé poloviny 19. století hledali to místo, to centrum Velkomoravské říše. Výstava se věnuje i dějinám Velehradu jakožto nejvýznamnějšího poutního místa na celém Moravě. O udržení tohoto statusu se zasloužili především jezuité, kteří do bývalého cisterciáckého kláštera přišli v roce 1890. Kromě fotografií, map, historických dokumentů, v ní návštěvníci také mohou zhlédnout sbírkové předměty Slováckého muzea. Ať už se jedná o předměty z doby Velké Moravy, tedy z 9. století, ale i předměty spojené s poutní velehradskou tradicí, tedy z 19. a počátku 20. století. Věrozvěsti nebyly v průběhu dějin nikdy zapomenuti. Jejich poselství a odkaz se staly takzvanou přenášenou tradicí, předávanou z generace na generaci, od raného středověku až do současnosti. V roce 1863 a v roce 1885 se na Velehradě konaly velké poutě, navštívené mnoha desetitisíci poutníků, kteří si právě význam Cyrila a Metoděje připomněli. A také už vzpomenutí jezuité tu cyrilometodějskou tradici nejenom oživili, ale velmi důsledně ji pěstovali. Výstava Cyrilometodějský Velehrad bude ve Zlíně k vidění do 8. září. Navíc pro návštěvu této expozice není potřeba šahat do peněženky, je totiž zcela bezplatná. V pátek 12. července se odehraje už 14. ročník československého Hello Jazz Weekendu. Oblíbená akce milovníků menšinového hudebního žánru se tentokrát uskuteční v Kně Hvězda. Peter Lipa, Robert Balcar, Dan Barta, Rado Tariška, Ivon Sanchez nebo Hanna Hegerová. Takoví hosté bývají běžnou součástí programu uherskohradišťského jazzového svátku Hello Jazz Weekend, který se v letošním roce uskuteční už po 14. Hlavní koncert je v Uherském Hradišti naplánován na pátek 12. července. 14. ročník zapříčinil to, že dva roky po sobě nebude hrát tady přítomný Peter Lipa, protože si ho šetříme na ten 15.
ale z Bratislavy přijede hezká sestava Berco Balok, který už byl jednou na festivalu, a Luboš Rámek, který za poslední 3 roky, nebo možná 4, vystřídal mnoho sestav, tak s další sestavou, a tentokrát Jazzonance. Pódium bude patřit také pražským jazzovým legendám Janě Koupkové a Milanu Svobodovi, které doprovodí jejich kvartety. Prostor dostanou ale i domácí muzikanti. V Uherském Hradišti půjde o Jazz Gang. V Kyjově na Jančovce, kde se hlavní koncert uskuteční v sobotu 13. července od 18 hodin, pak zahraje Kyjovská jazzová sešlost. Zatímco na dějišti kyjovského koncertu se nic nemění, Uherské Hradiště čeká velká premiéra. Co je velmi důležité pro fanoušky, už teď bych chtěl upozornit, aby nás nehledali v Redutě, protože se to nedalo provozně zorganizovat, a těším se, že letošní koncert bude ve Hvězdě, buď dole v sále, a když počasí bude přát, tak nahoře v atriu venku. V rámci jazzového víkendu se posluchači mohou těšit i na 2 předkrmy. Jazzové jamování ve čtvrtek večer v Kyjovské čajovně nebo v uherskohradiském atriu Mlýnská. V sobotu dopoledne se pak bude na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti podávat i tradiční jazzová snídaně. Právě jste zhlédli aktuální zprávy z Uherského Hradiště. Další pro vás již teď připravuje náš tým reportérů. Děkujeme, že jste s námi.